Jihočeská letecká záchranná služba nacvičovala vysazení zdravotníků v nepřístupném terénu. V Jindřichohradecké nemocnici pracuje mladý chirurg, který se zúčastnil soutěže Medic roku. Žáci a studenti převzali ocenění za nejlepší školní noviny a časopisy v Jihočeském kraji. Přeji vám hezký den při sledování nového dílu magazínu U nás v kraji. Letecká záchranná služba nacvičovala na budějovickém letišti vysazení zdravotníků u zraněného člověka v těžce přístupném terénu. Několikrát do roka zasahují letečtí záchranáři na místech, kam se sanitka a jiné pozemní prostředky nedostanou. Do akce se zapojilo 12 lidí. Ve vrtulníku letecké záchranky jsou 4 lidé. Míří k člověku, který potřebuje pomoc zdravotníků. Jinak než ze vzduchu se ale k němu nedostanou. To, co tu je hlavně ta souhra mezi záchranářem a pilotem a vysazovačem. Cvičení probíhá na českobudějovickém letišti. Dům a další objekt slouží jako malá plocha, na které musí vrtulník vysadit zdravotníka. Dolů ho spustí na 10-metrovém laně. Je to nácvik vysazení záchranářů na omezenou plochu, ošetření pacienta a následný transport do bezpečného prostoru. Perfektní souhra je důležitá pro přesný výsadek zdravotníků. Musí se dostat co nejblíž k pacientovi. Záchranáři letí například k člověku, který spadl ze skály, leží v údolí řeky nebo u Orlické přehrady. Naštěstí se to využívá ojediněle, v loňském roce nás aktivovali celkem 5x na tuto činnost a 2x jsme to zrealizovali. Letečtí záchranáři zasahují z vrtulníku s podvěsem, zraněného transportují na nosítkách. Na budějovickém letišti trénovalo v týdnu 10 lidí, pacienty hráli 2 figuranti. Tak cvičíme minimálně jednou za 3 měsíce. Byť tady to vychází možná i častěji. Lanové techniky používají v místech, kam se nedostanou sanitky nebo čtyřkolky. Většinou se to týká skalních útvarů, například Jickovické skály, tam jsme zasahovali už 3x. Pomohli například zraněnému lyžaři v lese na Kleti, nebo muži, který dostal infarkt na houseboatu na Orlické přehradě. Na podobné situace musí být letecká záchranná služba připravena. Jihočeské nemocnice bojují o mladé mediky. Přispěla k tomu soutěž Medic roku pro studenty lékařských fakult z celé republiky. Vloni se konala v Prachaticích, letos ve Strakonicích. Jeden z mediků, Tomáš Nosek, už pracuje na chirurgii Jindřichohradecké nemocnice. Ještě před rokem studoval lékařskou fakultu v Hradci Králové. Zároveň se s týmem zúčastnil soutěže Medic roku v Prachatické nemocnici. Byla to nezapomenutelná zkušenost. Bylo to úplně něco novýho, akčního. Člověk si to mohl zkusit konečně taky trošku praxe. Poznal, jak to v nemocnici funguje. Tomáš Nosek dokončil školu a v našem kraji mu nabídli místo. Z Hradce proto vyrazil do Hradce. A hlavně jsem chtěl menší nemocnici a pokud možno v jižních Čechách, protože se mi v jižních Čechách hrozně moc líbí. Na chirurgii Jindřichohradecké nemocnice pracujete prvé 7 měsíců. Tím, jak začínám vlastně, tak se seznamuju s chodem oddělení. Snažím se co nejrychleji zapadnout tak nějak do toho chodu, abych moc nepřekážel. Jindřichohradecká chirurgie získala mladého lékaře. S Tomášem Noskem tady pracuje 11 chirurgů. Velmi rychle se začlenil do chirurgického týmu zdejší nemocnice a musím říct, že velmi zdatně. Tomášovi nabídli dobré podmínky a zajímavou práci. Mladý lékař ocenil hlavně to, že se může v praxi zlepšovat. Jsem na sále de facto každý týden minimálně třeba 3-4 dny, což jako je. I to byl důvod, proč jsem šel. Ve velké nemocnici by prý takovou příležitost nedostal. V současné době pracuje na standardním chirurgickém oddělení, pod odborným vedením a pracuje na operačních sálech. Tomáš Nosek asistuje, operuje a pracuje na ambulanci. Právě proto pořádají jihočeské nemocnice soutěž Medic roku. Letos se konala ve Strakonicích, vloni v Prachaticích. Pamatuji si, když pan ředitel na loňském Medicově roku přemlouval mladé lidi a tenkrát je vel zájem a já věřím, že v Jindřichově Hradci zůstane a že se mu tam bude líbit. Nemocnice totiž nabídla místo i Tomášově přítelkyni, která dokončuje školu. Při nedostatku lékařů musí nemocnice mladé mediky lákat. Tak docela určitě na dobrou medicínu, vlídné zacházení, slušný plat a další benefity, jako je byt a tak dál. Jihočeské nemocnice se snaží, aby lékaři neodcházeli do zahraničí a pracovali u nás v kraji.
Dva dny přitahoval pozornost návštěvníků 8. ročník veletrhu cestovního ruchu Jihočeský kompas. V Českých Budějovicích nabídl inspiraci pro dovolenou, tipy na výlet, ale také zábavu, soutěže a vyprávění zajímavých hostů. Jihočeský kompas se letos zaměřil na program pro rodiny s dětmi. V budějovickém metropolu nabídl víc zábavy, her a vyprávění známých cestovatelů. Návštěvnost veletrhu byla vyšší než před 2 lety. Lidé se vybírali místa pro svoji dovolenou nebo výlety na jihu Čech. Tady je spousta inspirací a navíc v letošním roce, kdy, jak jsme asi zaznamenali, rostou ceny zájezdů v těch středomorských destinacích i vlivem bezpečnostní situace, tak si myslím, že kde jinde načerpat inspiraci pro klidnou, pěknou slunečnou dovolenou, než právě tady na kompasu. Na veletrhu nechyběla ani brazilská tanečnice, která zvala na akce v rámci projektu Jižní Čechy olympijské. Ten bude vrcholit v srpnu na Lipensku. Já určitě budu chtít všechny jeho Čechy pozvat v těch srpnových 3 týdnech do Lipna nad Vltavou, do olympijského parku, který jsme podpořili. Vybírat si budou ale především turisté. Kompas ukázal jeho Čechům směr a zajímavé oblasti, do kterých by se v našem kraji mohli vydat. Práce žáků a studentů, kteří píší články do školních novin a časopisů, ocenili v sále krajského zastupitelstva. V Jihočeském krajském kole se soutěžilo v 6 kategoriích. Komise posuzovala úroveň 29 novin a časopisů ze 27 škol. Sál krajského zastupitelstva zaplnili žáci, studenti, ale také učitelé jihočeských škol. Vyhlašovali se tady výsledky jihočeského kola soutěže školních novin a časopisů. První cenu za časopis roku Amos získala malá základní škola Zborových Lat na Prachaticku. Píše celá škola, takže asi kolem 30 lidí. A objevují se tam články z různých výletů. V další kategorii dostali cenu za první místo hned 2 základní školy, z Vodňan a Písku. Porotě se líbily články v časopisech Blik a Tyláček. Mezi studenty středních škol zabodoval časopis GYM studentů Třeboňského gymnázia. My jsme získali tady první místo v kategorii časopisu ze středních škol a tady je to pro nás velká podsta. V redakci Třeboňského gymnázia pracuje 10 studentů. Jejich články patří tradičně k nejlepším nejen v kraji, ale i v republice. Především nějaké úvahy, potom také reportáže a především i rozhovory. Úroveň školních časopisů závisí podle předsedy komise na učitelích, kteří žáky a studenty vedou. Pokud je to češtinář a je takový ten avantgardní češtinář, anebo starý češtinář, pak ty noviny podle toho jsou pěkný. Ocenění předávali členové komise, ale i hosté. Bývalá učitelka češtiny Vlasta Bohdalová a paralympionik Arnošt Petráček. Organizátoři soutěže ocenili pedagogické pracovníky. Podle Magdy Palkovičové ale nejvíc práce odvedly děti. Píšu jednak o akcích, které naše škola pořádá, a připravují rozhovory s osobnostmi. Psaní článků do školních novin a časopisů děti baví. To je možná důležitější než postup do celostátního kola soutěže. Dobrý den. Hostem magazínu u nás v kraji je dnes náměstkyně hejtmana Jihočeského kraje paní Ivana Stráská. Dobrý den. Dobrý den. Hezký den vám, vážení diváci. Paní Stráská, zhruba před 2 týdny se ve Strakonické nemocnici konala soutěž Medic roku. Byl to 2. ročník a toho 2. ročníku se zúčastnilo celkem 15 týmů. Bylo tam celkem 75 studentů z 8 lékařských fakult v naší republice. Já se zeptám na to, proč se vlastně tahle ta soutěž pořádá tady u nás v Jihočeském kraji. Proč? Jaký je ten hlavní důvod? Ten hlavní důvod je, že my jsme ji vymysleli. A možná bych měla mluvit o důvodech, které vedly k tomu, že jsme ji vymysleli. Víte, že se neustále hovoří o tom, že máme nedostatek lékařů, že absolventi lékařských fakult odcházejí do ciziny, že obzvláště v malých nemocnicích jsou problémy s personálem. Ono se to netýká jenom lékařů, ale i sestřiček. A my jsme vedli diskuse o tom, jak učinit ty nemocnice atraktivními pro mladé lékaře, protože není nic lepšího, než když si toho lékaře ta nemocnice dokáže vychovat. A musím říct, že to byly několika měsíční diskuse. My jsme docela rychle přišli na to, že by bylo hezké udělat pro ně nějakou takovou jakoby soutěž nejenom vědomostí, ale i dovedností. Ono je to poměrně velmi náročné. A samozřejmě, že jsme jim chtěli ukázat, že kvalitní medicína se dá dělat i v menších nemocnicích a chtěli jsme jim ukázat, že právě Jižní Čechy mohou být
atraktivním místem pro život. Ona to není v podstatě soutěž, není to jenom o schopnostech, znalostech a dovednostech. Je to i zábava svým způsobem samozřejmě, ale to je asi cíl té soutěže také. Docela určitě. Já si myslím, že studium medicíny není vůbec jednoduché studium. A my jsme jim chtěli připravit 3 hezké dny, v níž jednak ukážou, co dovedou, jednak možná nahlédnou do míst, která se mohou stát jejich budoucností, a jednak zažijí něco příjemného. A myslím si, že Medic roku tohle to všechno bezesporu splnil. Mm-hmm. Myslíte si, že bude zájem ze strany absolventů lékařských fakult právě o práci tady v jihočeských nemocnicích? My kromě téhleté soutěže nabízíme těm, kteří se soutěže zúčastnili, i stáže v jihočeských nemocnicích. Loni jich využila většina, letos, pokud vím, o to je také velký zájem. No a například v Hradci máme studenta z loňského medika roku, dnes už ne studenta, ale lékaře. A myslím si, že je spokojen, tak jak jsem s ním mluvila, tak se mu ta práce a i to prostředí v nemocnici velmi líbí. Pojďme se říct, jaká je situace v jihočeských nemocnicích se stavem lékařů. Máme dostatek lékařů nebo ne? Není ten stav kritický, nicméně lékaři nám chybí, ne v nějaké velké míře, tak aby to ohrožovalo chod nemocnic, ty činnosti jsou vždycky zajištěny, ale uvítali bychom nové lékaře, stejně tak jako je to se sestřičkami, tam je to ještě horší než s těmi lékaři. Předpokládám, že nemocnice v celé republice bojují o mladé nové lékaře, o absolventy těch lékařských fakult. Jakým způsobem můžete takzvaně získat sem nové lékaře? Tak my vymýšlíme další kroky, kterými bychom je chtěli přilákat, různé programy, které by pro mladé lékaře mohly být atraktivní. A tak, jak jsem s nimi mluvila, nejsou to jenom peníze. A rozhodně ta motivace jít do ciziny není až tak silná. My musíme nabídnout nejenom dobrý plat, to je samozřejmě bezesporu základ, ale musíme jim nabídnout taky profesní růst. A ten profesní růst a ty zkušenosti získávají tam, kde je pustí k práci. Takže i to je jedna z těch nabídek. Ministerská, vám děkuji za rozhovor. Mějte se hezky. Já taky.